Bývalý kryt civilní obrany v Českobudějovické Vodní ulici neměl po dlouhá léta využití. Město proto vypsalo výběrové řízení a neutěšený prostor získalo občanské sdružení Kultura pro mládež. Symbolicky první událostí v rámci krytu bude otevřená zkouška romské kapely Lače Čave. Kryty civilní obrany se dnes stávají neutěšeným prostorem, pro který teď ve většině případů chybí smysluplné využití. Zkušebny.com, které vznikly pod občanským sdružením Kultura pro mládež, to ale chtějí změnit. Kryty CO po celé republice mění v kreativní prostory. První vlaštovkou v jihočeské metropoli je kryt v Českobudějovické Vodní ulici, který pomalu mění svou podobu. Dohromady je nás parta asi 10 lidí, cirka, a makáme na tom asi 4 nebo 5 měsíců. Za přispění radnice, nadací a vlastních prostředků prostor ožil. Zkoušet tu budou kapely a prezentovat se i další umělci. Úpravy krytu jsou téměř u svého konce. Je tady nábytek udělaný z palet, takže ještě nějaký nábytek, který budeme stavět, a ještě jenom takový už do dělávky v podstatě nás čekají. Už nic velkého, žádný zásadní změny tady probíhat nebudou. Při příležitosti otevření začne od 7. listopadu fungovat i nepravidelná hudební akce s příznačným názvem Kryt. Vystoupí tu řada známých i méně známých muzikantů a kapel. Jako první se tu představí romská kapela Lače Čave. Je to využití právě jako na ty společensko-kulturní akce a na různé výstavy, workshopy a pro kapely, a takhle různě to plánujeme jako udělat, no. Ve spolupráci se zkušebnama.com. Přidat se mohou i další uživatelé a dokonce i náhodní návštěvníci. To vše v duchu hesla Hudba boří všechny hranice. Více informací naleznete na internetu www.zkušebny.com.